se puede ir. Arī vēsina. Nu vai bet. Arī varēja būt latvīši. Ano, jīdlo, tā ir nedūžitīši. Sa visi rozlídne. Jo, můžu se podívat. Popatrně. Holka, popatrně. No. Co víš? Tady je něco jinak, že jo, kluci? Tady je něco špatně. Jo, tady je vítat. No, já se ten podraz, víš? My jsou dva. No, teďka jsou zase vyskomí tyhle dva. Dobrá sranda. A jo, Harry si troufnul, tak ty jdeš na ní taky, jo. A ty to bylo naprosto ukradený. Ale